útoky zahrnuly nejméně 100 lidí. Média se ale obávají, že bilance bude horší. Martin Schubert, Frekvence. Za Čapí hnízdo čeká další kapitola. Sněmovna znepokojená sněmu stíhání šéfa hnutí ANO Andreje Babiše. Případ se týká údajného dotačního podvodu. Babiš vinu dlouhodobě odmítá, kauzu označuje za vykonstruovanou. Poslanci zbavili imunity i kolegu z vládního tábora. K soudu mají v kauze pražské karty Opencard někdejší primátor za ODS Bohuslav Svoboda. Další zdražování pečiva je na obzoru. Velkoobchodní cena pšenice od začátku týdne vyskočila skoro o třetinu. I tak na 14-letých maximech. Ekonomové už připomínají zvýšení cen a barvou výkonu. Rusko a Ukrajina mají předmětný podíl na průsob na úplně zvýšení politický kandidát na průsob každý pátek odmítl osobně převzít státní rezervování od prezidenta Zemana. Několikrát po dobrém ceremoniálu bude v pondělí na Hradě. Úřadující mistr světa Formule 1 Max Verstappen o 5 let prodloužil smlouvu se starým Red Bullem. V rakouském týmu by měl nizozemský pilot působit do konce. Jinak samozřejmě čekají